Nejdelší světová limuzína je dlouhá 30,5 metru. Blondýnky mají více vlasů než brunety a zrsky. V roce 2011 si jedna žena koupila neviditelnou malbu za 10 000 dolarů. Během vašich narozenin zemře zhruba 153 000 lidí. Na světě se nachází 1426 miliardářů. 7% Američanů se nikdy nekoupalo. Albert Einstein nikdy nevlastnil auto a nikdy se nenaučil řídit. Lidé v Africe musí pro vodu chodit průměrně 6 km denně. Mozek tvoří pouze 2% tělesné hmotnosti, ale vyžaduje přísun 20% krve. Walt Disney měl panickou hrůzu z myší. Kdybyste si chtěli dát pštrosí vejce natvrdo, museli byste ho vařit zhruba 40 minut. Prodej čokolády tvoří pouze 3% zisku společnosti Nestlé. Ve středověku se kuřecí vývar užíval jako afrodiziakum. Nejvzácnější diamanty jsou zelené. Průměrně strávíme půl roku života čekáním na zelenou na semaforu. Žáby vodu nepijí, vstřebávají jí kůží. Mahatma Gandhi přežil 21 dní bez jídla s pouhým douškem vody. Na světě je pouze 11% leváku. Led umí vytvářet 13 různých druhů krystalů. Nejmenší knížka na světě je velká 0,75 mm. Obsahuje převážně obrázky květin. Nejdelší sériově vyráběné osobní vozidlo je Ford F-350 s délkou 6,68 metrů. Zapalovač byl vynalezen dříve než sirky. Slon denně průměrně vyprodukuje asi 25 kg trusu. Američtí rodiče stráví komunikací se svými dětmi průměrně 3 minuty denně. 50% lidí na světě ještě nikdy netelefonovalo. Lidé s modrýma očima mají vyšší výdrž v pití alkoholu. Nos člověka si dokáže zapamatovat až 50 000 pachů a vůní. Miminko má zhruba o 60 kostí víc než dospělý člověk. Mozek v bdělém stavu produkuje dostatek elektřiny k napájení malé žárovky. Banán má 80x méně tuku než hamburger. V Německu je trestné fyzicky trestat děti. Nejstarší zdokumentovaný strom je starý přibližně 5200 let. Lidský mozek je ze 70 až 75% kapalina. Samice slonů afrických čekají sluně až 22 měsíců. Za druhé světové války byla soška Oscara dřevěná. Druhý nejsložitější lidský orgán je oko. První je mozek. Každé 3 minuty jsou z celého světa nahlášeny 3 zpozorování UFO. Každý muž se během svého života oholí asi 20 000krát. Potravina, na kterou jsou lidé nejvíce alergičtí, je mléko. Malá zvířata vnímají čas pomaleji než lidé. Kostka cukru je český vynález. Československo mělo až do roku 1920 stejnou vlajku jako Polsko. Do 17. století byla mrkev fialová. Poté byl vyšlechtěn oranžový druh, který se pěstuje dodnes. Napište mi do komentáře pod video, o čem jste nevěděli a co vás překvapilo.